Máme tady jednu klasiku Lagiolu od Roberta Davida. Takový klasický francouzský, když ono to je těžký, to je celá jižní Evropa, by se dala tímhle nožem, ale ta Francie asi nejvíc. Krásný je použití, myslím si, že asi nejvhodnějšího dřeva pro podobný nůž, a to je olivový dřevo. Ocel je Sandvik 1227. A je to krásný svačiňák nebo nůž pro jakýkoliv outdoorový aktivity. S tím uděláte rybu, s tím si uděláte svačinu, ořežete prut na buřta, cokoliv. Myslím si, že tyhle nože byly především ale dělaný jako svačiňáky, to znamená na zpracování potravin v přírodě, na různé pikniky, pro lov a podobně. Starobylý EDCčka. Má pěkný chod. Typickou pojistku